Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vojenský analytik pan Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer, vítám vás na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer všem, jako vždy. Pane Kollere, teď hejbá v podstatě celým světem pandemie koronaviru. Jak vy se díváte na dvě otázky k tomu? Na opatření, které přijala vláda, dneska sněmovna rozhodla, že se zatím prodlouží ta doba, o té se budeme bavit, o těch podmínkách, do konce dubna, pak se uvidí. A druhá je, jak se díváte na opatření, které ministr Hamáček dal policii České republiky a zdali po konci této pandemie, že všechno má svůj konec, ty výjimečné pravomoci těm policajtům zase odebere. To by mě zajímalo. Tak nejdřív, co říkáte na ta opatření proti koronaviru? No takhle, to je problematika, kterou jsme tu ještě neměli. Měli jsme tady samozřejmě ptačí chřipky, prasečí chřipky, nemoc šílených kráv, která bych řekl, že se promítá mnohdy do Bruselu. Ano. Mezi některé tamní vedoucí soudružky, euromarxistky. Ale faktem je, že ohrožení této úrovně zde ještě nebylo. Někdo to, řekněme, přitahuje, že je to vyšší, druhý zase říká, že je to menší, ale faktem je, že i kdyby to bylo jenom dvakrát horší než chřipka, což je ten nejpříznivější odhad, no tak ta smrtnost je velká a nakažlivost obrovská. Ano. Takže tady je otázka, co si můžeme dovolit, a v tom bych řekl, že je základní problém, protože naše slavná globalizovaná ekonomika je tak navázaná na sebe a je tak vyšolíchaná proto, aby někomu nesla peníze, že vlastně nezůstávají rezervy. Hmm. Když se podíváme, tak Rakousko na odstranění následků pro svoje občany, především podnikatelský sektor, nabízí nebo připravuje 38,5 miliardy euro. Rakousko má nějakých asi mezi 8 a 9 miliony obyvatel, ano, ano. Já přesně si to z hlavy nepamatuju. To je skoro jako Česká republika. No, Slovensko, které je zhruba poloviční, dává 1,5 miliardy podle předpokladu. A tady vidíme přesně ten rozdíl, kdy ty kolonie jsou tak chudé a vyžrané od těch cizáků, že nemají ani na to, aby podpořili vlastní průmysl. Protože to je otázka v podstatě průmyslu, služeb, dopravy a tak dále, které jsou ohroženy. Doprava spadla asi o 25%, služby ty se v některých oblastech zhroutily v podstatě úplně. Třeba cestovní kanceláře. Ano. I když největší povyk slyšíme od různých komediantů, bez kterých můžeme klidně žít a kteří by se mohli jednou naučit žít bez dotací a vydělávat si sami na sebe. Že připomněl bych pana Hrušínského, no, za kterého se určitě jeho mrtvý otec musí stydět od rána do večera. Pokud existuje nějaké herecké nebe, tak jeho otec tam patří, protože to byl velký vlastenec. Hmm. Já si připomínám jeho názory z roku 1990 a 1991. Byl prostě moudrý člověk. Ano. A takže se tady střetávají vlastně dva názory z hlediska opatření. To znamená prosadit takový systém, který minimalizuje kontakt lidí mezi sebou, to znamená snižuje pravděpodobnost nákazy. A druhá strana říká, ano, ale my si to nemůžeme dovolit, protože se nám zhroutí ekonomika a my to nezvládneme. V podstatě obě strany mají pravdu. Hmm. Protože naše koloniální žebrácká ekonomika se skutečně zhroutí, protože nemáme žádné rezervy, nejsme na tom tak dobře jako Německo, které z nás žije, nebo Rakousko, které taky žije z práce okolních slovanských zemí. Takže naše žebrácká ekonomika je na tom samozřejmě špatně. Je otázka, co se stane, když se zlikvidují opatření, lidi přestanou nosit roušky, budou se vesele mezi sebou stýkat a pak to vypukne a najednou začnou přibývat mrtví, řekněme po desítkách, později stovkách denně, a ti nakažení budou přibývat po desítkách tisíc. To je otázka, my nevíme, jaká je situace, protože jediný, kdo má opravdu
dlouhodobější informace, a to není žádná velká dlouhodobost, jsou Číňani, a tam je otázka, co jsou ochotni nám vůbec dělit a nejsou ochotni nás dělit, protože se stali samozřejmě centrem útoků, jako by si ten koronavirus vyrobili na objednávku, což asi nebude zcela pravda, protože je to poškodilo jako první a nezrovna málo. Takže já nejsem schopen říct, jestli je lepší ten systém udržovat a dusit ekonomiku, anebo je jednodušší ekonomiku pustit a začít počítat mrtvé, protože ono se může pak dojít k tomu, že lidé, kteří dneska volají po tom, že se mají opatření zrušit, budou za měsíc volat, že který blbec a zločinec to zrušil, a zapomenou na to, že oni volali. Takže ono to chce asi nějaké řešení, které není jednoduché. Podle mého názoru by bylo naprosto ideální, kdyby se začali očkovat, testovat a očkovat, i když to testování bych řekl, že nehoří. Já třeba když jdu z domu, tak si předtím změřím teplotu, a kdybych zjistil, že mám teplotu, tak volám doktorku svoji, ať mi teda řekne, co mám dělat. No, ale podle mého názoru by se mělo začít zjišťovat, kdo vlastně je nosič, protože jak známo, řada případů je evidentně asymptomatická, to znamená, že lidi to onemocnění v sobě mají a přitom nemají žádné problémy nebo problémy zanedbatelné, a těchto lidí může být docela dost. No ale oni tedy problémy nemají, ale mohou samozřejmě tu nákazu šířit, protože je to respirační, je to kapénkové, v podstatě i výpary z fekálí a z moči to dokážou přenášet, to je katastrofa. Takže ono, i ty roušky jsou jenom částečným opatřením, že já nevím, každý, kdo tu roušku má, tak si určitě všiml, že stejně část vzduchu fučí po stranách, protože kdyby se to mělo dýchat skrz tu látku, tak se za chvíli přidusí. To je další poznatek, a řekněme si na rovinu, s teplejším počasím to bude horší, protože lidi se začnou potit, ty roušky začnou víc vlhnout, člověk víc respiruje páru, takže to bude, o to bude zajímavější. Tak já říkám, jediné řešení podle mého je, aby se začaly vyrábět anebo nakoupili léky, které nám tady zatajují, což říkám zcela zodpovědně a na rovinu, a místo nich se snaží vyvíjet a nakupovat léky co možno nejdražší, aby se na tom pořádně vydělalo. A tyto léky připravit, a kdokoliv bude nakažen, tak ho do něj začít pumpovat, protože v tom případě tam je pravděpodobnost, že do 14 dní je ten člověk v pořádku. Takže nečekat na to, co se bude vyrábět a co bude nejdražší, aby se na tom dalo vydělat v rámci farmaceutických koncernů a v rámci zkorumpovaných politiků a prolhaných médií, ale začít vyrábět jednoduché léky, které už se osvědčily. A to vidím jako alfa omegu. Začít sledovat, začít testovat, začít léčit. Dělat něco takového, že najednou zrušíme karanténu, je nesmysl. Karanténu nelze udržet takovou, jaká je, že se lidé nemůžou pohybovat, že všude je problém, dochází k střetům s policií, protože někteří občané jsou neukáznění, řekněme si to na rovinu. Ale tento systém nejde, protože skutečně část našeho průmyslového potenciálu by šla do pekel. Včetně tedy služeb, které tvoří podle mě nezdravě vysoký podíl naší ekonomiky. A to je další věc. Do budoucna bude třeba se vrátit ke kořenům, to, co už říkáme mnozí a dlouho, že je třeba, abychom nedělali kolonii, nedělali montovnu, abychom vyráběli především pro sebe. To znamená, byli nezávislí především v potravinách, a to nelze udělat jinak, než že odejdeme z Evropské unie, protože ta si od nás kupuje prvovýrobu kvalitní a prodává nám za velké peníze zpátky svinstvo. To prostě nejde, tento systém, kdy děláme kolonii, kdy děláme tady za třetinové platy, pětinové důchody, a Němci z nás žijou, protože jsou to hlavně Němci, to si řekněme na rovinu. Němcům tady patří snad 70% průmyslu a dolů. My musíme si připomenout, že v minulém roce odešlo do Evropské unie hlavně zhruba 1 000 000 000 korun. To je šílená částka. My se tady bavíme o zadluženosti 200 miliard a pětkrát tolik z nás vyžrali zahraniční podnikatele, kteří si tady s pomocí našich politiků zprivatizovali náš průmysl, pro které naši lidé dělají levné pracovní síly, což není nic jiného než moderní otroctví. A ještě navíc platíme obrovské peníze do Evropské unie. Propaganda
v české televizi a na Seznamu nám vykládá, jak nám úžasně ta Evropská unie pomáhá. No jistě, když jim nacpeme 1 000 000 000 korun ročně, tak aby nám nedali zpátky něco, aby hlupákům zavřeli s prominutím huby. Tady skutečně alfa omega našich problémů je vývoj posledních 30 let, který by se měl kriticky zhodnotit a mělo by se postupovat tak, aby jsme přestali být v pozici kolonie, a to znamená nevolit naprostou většinu lidí, kteří dneska sedí ve sněmovně, a senát rovnou zrušit. Naprostý souhlas. Druhá část otázky byla, zaprvé takhle musím říct, já nejsem vůbec rád, že do čela našeho státu v krizovém štábu usedl člen Aspen institutu a posluchač a vykonavatel rozkazu Sereše a Albrightové pan Jamáček. Ale... No tak to samozřejmě, navíc to není žádný odborník, že jo? Je to člověk, který nedokázal ani vystudovat. Ano. Tím bych začal, já když jsem s ním mluvil, tak jsem viděl akorát přehlídku touhy, potom otočí do sebe nějakou skleničku a nepřiměřenou důvěru schopnostem a vlastnostem. Hamáček se tam drží proč? Protože Babiš potřebuje slouhy. Jako když tam přijde kdokoliv jiný, no tak slouhu dělat nebude. Proto byl odmítnut Okamura, že co si budeme namlouvat. Proto se nemůže shodnout s opozičními stranami, které v podstatě jsou jeden za 18, druhý za 20 s Babišem, ale Babiš skutečně potřebuje slouhy a nejhorší a nejslouhovštější politická strana je sociální demokracie. Proto on nemůže nechat Hamáčka padnout, i když je celá sociální demokracie v rozkladu, Hamáček je v podstatě ubožák politický, to je nula, a má tam ještě horší ubožáky, což je Petříček, že jo, ku příkladu Poche, Prouza, Dienstbier a tak dále. To je jeden za druhým, to jsou politické nuly, které neumí nic jiného, než posluhovat buď Bruselu, Berlínu, anebo rovnou Sorošovi. Jenomže Babiše potřebuje zaprvé, on má od Soroše svoje úkoly, jak známo, klečel před Albrightovou v Americe a líbal jí ruku, to jako v té chvíli jsem pochopil, že Babiš je nepřítel tohoto státu. To si nemusíme nic namlouvat. Já jsem si o něm udělal poměrně špatný dojem, když jsem s ním měl možnost dvakrát dlouho mluvit, protože jsem zjistil, že je to člověk arrogantní, zlý, kterému nelze věřit ani slovo, a jeho jediným úkolem je tuto zemi ještě víc zadlužit a zotročit, a pokud možno, aby v ní on vládl jako jakýsi král ve jménu samozřejmě amerických oligarchů typu Soroše a přitom posluhoval Němcům, protože je zadlužený u německých bank. Taky si všimněte, že naše slavná opozice ho kritizuje tak směšně hloupě, že mu ještě přihrává. Proč? No kromě toho, že podle mého názoru on platí i toho mináře, který dělá ty svazácké nástupy, tak je tady jasná věc, opozice by totiž musela jít s pravdou ven a musela by říct ano, Babiš je slouha cizáků a ničí tuhle zemi. Jenomže to oni nemohou, protože jsou úplně stejní, neli horší. Ano, ano. A co říkáte na to, jak dneska dali policii Babiš, teda Hamáček dal právo za prvé pokutovat 10 000 na místě, to dřív nebylo, a za druhý, to taky dřív nebylo, že oni mají právo zjišťovat důvod cesty třeba autem. A navíc, co říkáte tomu nesmyslnému nařízení ministra Vojtěcha, že když jede v autě jeden člověk sám, nemusí mít roušku, ale jakmile tam jede s manželkou, tak už musí mít oba dva roušky. No s manželkou snad ne, bych řekl, protože dokonce jsem četl, i při návštěvách úřadů ty rodiny nemusí mít, pokud je to rodina, když jsou spolu, tak tam by problém mít neměl, tak oni patrně si už neví ani, co kdy nařizovali. Teď jsem to četl. Je to teda u nich neudivuje. No právě, dneska jsem to četl, že prý by se špatně policie zjišťovala, jestli opravdu jsou to manželé, partneři a tak dále, takže to striktně vedou takhle. A už jsem četl, že jsou dokonce první případy. A budou tvrdit, že jsou manželé. Že? No právě. No ale jsou to nesmysly. Teďka už povolili trošičku tomu ven, ale mně se spíš jedná o ty policisty. Víte, já mám strach. Víte, to je složitější. Řekněme, že máme atypickou situaci
A pokud to nebude odvoláno, tak by lidé měli ta nařízení dodržovat, i když se jim nemusí líbit. Mě otravuje i chodit s rouškou, a když si představím, že bych jel na chalupu a budu tam něco dělat na zahradě s prominutím rouškou na hubě, jak si připadám jako idiot. Jo. Ale dobře, já předpokládám, že tady z toho vystřízlivý. Ale co se týče těch pokut, no jako na druhé straně, když vidíte lidi, kteří si stoupnou před hypermarket, je jich tam 5 a všichni kouří a mají roušky dole, no tak jako o čem? Taky jsem to viděl. No a takže ono je to trošku problém, nebo ti mládežníci, kteří si někde udělají party a rozčilují se, že policajti přijdou rozehnat. Ti policisté si to nevymýšlejí, oni plní svoje služební úkoly, i když to může vypadat protivně, že lidi buzerujou. Jako já jsem zažil poměrně směšnou scénu, kdy jsme stáli před lékárnou minimálně 2 metry každý od sebe a najelo tam auto městské policie a nějaký policajt začal vykřikovat, že bychom si měli stoupnout do řady. Hmm. Tak jsme ho slušně někam poslali, navíc jsme se mu vysmáli, protože si stáhnul okýnko u auta a přitom neměl roušku ani brýle, ani rukavice. Hmm. A pokřikoval na nás. Takže ono je to takové různé. No. Je to tak. Ale já bych říkal, vydržme ještě chvíli, i když se nám to může zdát nepříjemné, některým lidem to určitě doslova leze krkem, co nejsou zvyklí být doma, co jsou zvyklí víc komunikovat, řekněme, se svými přáteli. Vydržme to ještě nějaký ten týden, uvidíme, jestli to k něčemu jde. Když to nebude, no tak se nedá nic dělat. Já nejsem přítel Babiše a už vůbec ne Hamáčka. Na KSČM se dívám jako na naprosté ubožáky, protože kam je dovedl Filip, to je hrůza. Mm. Ale faktem je, že vydržme, a jak říkám, nejsem přítelem Babiše, tak už tak přece jenom ano, oni udělali relativně, zdůrazňuju a podtrhuju relativně, co se dalo dělat. I když bych přidal zase na druhou stranu, stačí se podívat na otázku těch roušek, co dovezli Hamáček s Tvrdíkem z Číny. No a najednou zjišťujeme, že ty roušky jsou předražené, tamhle nějakému Číňanovi sebrali jeho roušky s tím, že jeho roušky jsou nestydatě předražené a pak nakoupí podstatně dráž roušky, sami ještě je přivezu a jsou nekvalitní. No ale jako to je přesně o tom, no někdo si z toho dělá biznis, tady si nemusíme dělat žádný problém myšlenkový, jestliže někdo nakupuje špatně a draho, tak asi to dělá z nějakého důvodu. Buď je neschopný, tak tam nemá co dělat, anebo si na tom pomáhá, což je horší. Hmm. Jo, já se obávám, že tam je to dokonce vykombinováno, že tam je obojí, protože Hamáček je neschopný, ale věřím, že přeci jenom touží si také mít lépe. No, o obchodníku Tvrdíkovi je známé, že to všude vedl dobře, stačí vzpomenout na ČSA. Ano, že... ano. Ale na armádu. Kdyby dal takovou zajímavou příhodu. Nedávno tady byla švadlenka, měla tady svůj krámek a nabízela služby, jmenovalo se to Odivní chirurgie, bylo to docela zajímavé. Mm. No a před pár dnama jsem koukal a krámek je zrušen, patrně paní zkrachovala. Není to nadnárodní koncern, tak jí nikdo nepomůže, nezaplatila asi nájem a zkrachovala. A tak si říkám, kdyby ti naši potentáti, kteří se zabývají všemi možnými hovadinami, udělali seznam lidí, kteří se takhle živí, tak takovýhle švadlenek by našli 1000 u nás. Jako starostové, že jo, třeba pan Kolář na Praze 6, i když tam zrovna to asi švadlenka moc nekypí, možná, že by něco našeli Novotný v Řeporích, ale určitě by se jich našlo plno a kdyby se s nima udělala smlouva, tak tady mohlo být za tu dobu našito pomalu tolik roušek z našeho materiálu, kolik se přivezlo těch nekvalitních z Číny a ještě ty lidi by vydělali, nemuseli by chodit na pracák, a z jejich práce by šly daně do státního rozpočtu. A tady vidíme, co nám tady vládne za lidi. Oni radši nakupujou bůhví jaký aušus za drahé peníze z ciziny, místo aby dali práci našim lidem. Takoví jsou to obhájci našich zájmů. Takže jako naše současná vláda, fuj, nemám co bych dodal. Ale zároveň je evidentní, že ani naše opozice není o nic lepší, těm jde zase jenom o ty cizí zájmy. Ti by akorát, kdyby mohli ty roušky vozili z Německa, no, aby pomohli německému hospodářství. Co říkáte na návrh, který je v poslanecké sněmovně a je odmítán vytrvale vládou i ministrem obrany Metnarem, to je návrh SPD, aby se odmítl teď, když máme koronavirovou krizi ekonomickou a bude ještě se prohlubovat ta ekonomická krize,
protože lidi, když už nebudou mít peníze a ty taky dělají prospěch státu. Přesně. Tak zrušit ty nesmyslné tendry předražených vrtulníků od americké armády a to... Takhle, co se týče vojenských tendrů, o tom se mluví dlouhodobě, že ten nákup vrtulníků UH-1Y a A-1Z je špatný. Ani ne tak cenově, tam ten rozdíl není tak velký proti aspoň té americké konkurenci UH-60. Ale ty vrtulníky jsou zastaralé, jsou špatné, jsou nevyhovující pro naše podmínky, jsou nevyhovující z hlediska servisů. Není tam prakticky žádný podíl naší strany z hlediska výroby. Prostě ten nákup je špatný, je otázka, jestli teda to vybírali lidé, kteří jsou naprosto hloupí a neschopní, anebo natolik skorumpovaní, to já nevím. Ale každopádně všechny ostatní možnosti byly lepší, než ta, co se realizovala. Tady by bylo třeba volat k odpovědnosti jak ministra Metnara, tak ty generály, kteří se pod to podepsali, pod to výběrové řízení. A to naprosto natvrdo. Protože oni poškodili tento stát tímto nákupem. Tím bych začal. Za druhé, naše současné vrtulníky, pravda, jsou zastaralé, zastarávají. Na druhé straně jsou schopny létat ještě asi 10. To znamená, že času na obměnu je plno. Odložit nákup vrtulníku, pokud to tedy vůbec jde, protože to udělali v šíleném tempu, takže já se obávám, že nám tam hrozí penalizace z americké strany, pokud by se to neodebralo, by bylo samozřejmě naprosto logické minimálně to odložit a za druhé vůbec nechat udělat odborný posudek, proč byly nakoupeny nebo proč byly preferovány tyto vrtulníky, kteří jsou tou nejhorší možností. Zrovna tak tady máme další věc. Tady mně připadá totiž, že tady vypuklo takové svazácké nadšení, ne-li svazácká kampaň na téma, že musíme přezbrojit armádu nejlépe letos. Přestože máme, protestuje jsme stát pomalu zkrachovalý, máme na krku miliardy dluhů, bilion korun mizí cizincům, nejsme schopni pomoct vlastní podnikatelské sféře a tady bych řekl rovnou spoluobčanům, nebuďte závistiví, že někdo má nějaký svůj krámek, trafiku nebo holičství, pro boha, ti lidé jsou vaši spoluobčani a hlavně vytvářejí poměrně značnou část národního důchodu. Takže nebuďme závistiví, buďme pitomí a podporujme lidi, kteří se umí uživit sami a dělají to 30 let a nejsou na tom vůbec dobře, protože v této zemi rozhodují cizácké zájmy a cizácké hypermarkety. Podporujme svoje lidi. Já vím, že to může být někdy dražší, ale je to tak. A když se nebudeme vzájemně podporovat, tak z nás udělají úplné otroky. Ale máte naprostou pravdu. Podívejme se třeba, jaký problém je, když se teďka zavřeli holictví a kadeřnictví. Protože třeba lidi... Nejsou všichni lidi tak šikovní, že se umí ostříhat sami. A já se stříhám sám už 20 let. No já jsem to neskoušel ani jednou, ani bych to neskoušel. A potřeba bych jít holiči. A teďka to je zavřené a tady vidím, kolik ta holička v tom krámku, jak je důležitá, protože kdykoliv tam přijdu, tak tam jsou lidi podobné horažení, kteří se neumí ostříhat. No samozřejmě, no tak to je jedna věc a takových věcí je plno, že jo? To ještě musíme připomenout naše doktory a sestry, kteří by zasloužili všichni zlatý metal za to, v jakých podmínkách a v jakém ohrožení pracují a to nejsou jenom oni, že jo? Těch lidí je plno. Jo, z tohoto hlediska je třeba se pochválně zmínit i o těch policistech, a tím někdo nadává nebo ne, ale oni riskují a plní úkoly, které nevyšly z jejich hlav, ale z hlav našich politiků, kteří mnohdy nejde ani o ten koronavirus, ale o to, aby se mohli zviditelňovat, což je horší, anebo vymýšlet lumpárny, jak buzerovat lidi, ale tu špinavou práci za ně odburou ty policisti. No a když pak ten policista někde šlápne vedle, tak ho budou honit málem jako zločince a tvářit se jako dobří vládcové milující svůj lid.
Ono to je, všechno je, i mezi policisty jsou dobří a špatní lidé, samozřejmě. Tak samozřejmě, ale... připomínal jsem toho pitomce s prominutím, co vykřikoval z toho otevřeného okýnka, aby si lidi stoupli do řady, že? No, tak já mám vůbec... A to byl šťák, jo, musím říct, to nebyl státní. Já mám na městský policisty na rozdíl od státních, ke kterým přece jenom cítím jakoby respekt, tak ty měšťáky nemám rád a už leta bojuju za to, aby se městský policie a obecní policie zrušili, protože jestliže můžou mít peníze na ty městský měšťáky, který dělají kulovaný, tak by ty peníze mohly přispět na ty státní policisté, kteří aspoň musí mít školu, to za prvé, a ne nějakou večerní, kde tam to dají každému, a za druhé mají přísahu. A tady ty jsou zaměstnanci a to je veliký rozdíl. Ano, já s tím souhlasím taky. Já jsem toho názoru, že bychom se měli vrátit do doby, kdy tedy tady byla tehdy teda takzvaná veřejná bezpečnost. Dříve to byla policie, že jo, za první republiky. Ano. Četnictvo a to fungovalo. Když si vemte, jaký byl za první republiky pořádek. Když někde přišel četník, tak byl všude klid a nikdo ani neceknul. Je to tak. Jo. Žádní výtržníci, ožralové, když přišel policajt někam, no tak si všichni dávali pozor a počínaje malými spratky nevychovanými a konče opilci. Každý si dal pozor, aby neskončil v obecní šatlavě. Prostě ty lidé měli úctu. Dneska je situace, že může si do policisty kopnout, kdo chce, to je něco naprosto nenormálního. Další taková věc, která vyšla z pera SPD, aby se stahli naši vojáci ze zahraničních misí, protože oni tam nehájí zájmy České republiky, ale hájí zájmy někoho jiného. Navíc nejdražší je Afghánistán, který nás přístojí 1,5 milionu korun denně, ta mise, kde už byly podepsány mírové dohody s Talibánem a budeme se stahovat, tak proč by je nemohli stáhnout teď už najednou, aby nemuseli platit ty peníze a ty by mohli jít právě na ten státní schodek. Jak na to koukáte vy na ty zahraniční mise? Já o tom píšu, vzhledem k tomu, že mám stále užší možnost někde vůbec publikovat. U nás vždycky. No jo, jenomže vy že jo, nemáte zdaleka ten rozsah čtenářů, co mají jinde, kde se mě snaží zmizet a umlčet, ještě pokud možno před volbami. takže já to píšu stále dokola, že já bych ty mise podpořil, kdyby měli nějaký pozitivní efekt a oni ho nemají. Nemají, přesně tak. To si řekněme na rovinu, já jsem tam byl, že jo, v Iráku, já jsem tam byl rok. Tam jsem to viděl, mám kamarády, kteří byli v Iráku, v Afghánistánu, dokonce i v Mali. Ani jedna z těch misí nemá žádnou cenu. Já jsem v roce 2013 psal, že mise v Mali nedopadne dobře, že se protáhne. V časopise Vojenské rozhledy jsem to psal. Všichni ostatní tam radostně vypisovali, jak za pár týdnů se vrátí do švestek naši vítězové, jak jim to natřou. Pane, ono máme rok 2020 a v Mali se to hroutí. Francouzští vojáci se nechávají nahrazovat našimi, protože to psychicky nezvládají tu válku a jsme přesně tam, kde jsem říkal, že budeme. A bojuje se tam o nic jiného, než o francouzský urán, ze kterého se ve Francii vyrábí elektřina pro zelené Německo. Ano. Takže tam jsme za úplné idioty, žoldáky a s prominutím hovada, které nastavují krk za to, aby se měl někdo dobře a my to ještě platíme. Pane kolere, naprosto s vámi souhlasím, já to říkám taky tak, že tam se bojuje o naši vojáci za to, aby měla Francie, která má největší počet jaderných elektráren v Evropě na svém území, tak aby měla to krmivo do těch elektráren a my tam posíláme vojáky a platíme je ze svých daní. Ale to máme navíc k tomu bilionu, co jim speme, co z nás tady vydřou a co platíme, ten tribut Bruselu, aby nás mohli odtamtud buzerovat a vyžírat. Vyžírat navíc. Co říkáte na to, co udělal ten stopácký starosta Prahy 6, já teda nechápu, jak takového člověka mohli vůbec zvolit do čela a rada mu to odsouhlasila na nočním zasedání, který zbaběle využil zákazu shromažďování v době koronaviru. Brzo ráno tam poslal dělníky a sundali sochu maršála Koněva.
Jak vám to připadá? Já osobně se už říkám, že mi to připadá jako plivnutí do tváře všem pozůstalým, kteří přišli o život za dobu okupace. Nejenom v Pražské. No, samozřejmě, takhle. Já říkám, že je to nízká sprostota. Je úplně jedno, jestli budeme jmenovat Koláře za Prahu 6, jestli budeme jmenovat Hřiba za celou Prahu nebo Novotného za tu vesnici Řeporie. Je to nízkost a sprostota, k tomu není co dodat. Mě by zajímalo, jak by se tvářili, kdyby někdo přišel s tím, že ve dvou případech vojáci generála Petna postříleli bezbrané německé zajatce a díky tomu jsme zbourali pomník americké, no ten, to není pomník, to je ubohý pomníček. My tady 30 let křičíme, jací jsme přátelé, jak nás ta americká armáda osvobodila, podívejte se, co dokázali vybudovat za těch 30 let v Plzni, to je tak akorát pro srandu. Jo, to děkujeme Ameriko. No tak kdyby někdo přišel a natřel to tam růžovou barvou, nebo zboural, nebo to chtěl odvést, to by se všichni zbláznili. Koněv u nás nespáchal žádné zločiny. Ohánět se tím, že něco někde spáchal v Maďarsku, to byla občanská válka, Rusové hájili svoje zájmy. To bychom se mohli bavit o tom, kolik Američani pobili lidí v Afghánistánu, kde neměli co dělat, kolik pobili lidí v Iráku, kde neměli co dělat, kolik lidí pobili na Grenadě, kde už vůbec neměli co dělat. Jo, takže tam je těch možností plno. Nemá cenu se o tom bavit, a to se nemusíme bavit o Jugoslávii, že kde NATO a Evropská unie to spáchala vyloženě teda válečné zločiny proti Srbsku. Tam jako to je opravdu, to je konečná. Takže já to vnímám jako nízkost a sprostotu a hlavně podlézání německým nacistům a revanšistům. Na druhou stranu říkám zcela na rovinu, že kdyby chtěl někdo odstraňovat americký pomník v Plzni, tak mě to naštve zrovna tak, protože to se jedná o historickou paměť, o vojáky, kteří padli za naší zemi, kteří za ní padnout nechtěli určitě, radši by šli domů, místo aby se tady nechali zabíjet. Je teda úplně jedno, jestli těch Američanů bylo 400 nebo 500 a těch Rusů 140 nebo 150 tisíc. Prostě ty vojáci tady padli, padli tady 60 tisíc Rumunů, po kterých nikdo ani neštěkne. Padli tady nějací Poláci z východního polského odboje, z armády, která byla sformovaná v Sovětském svazu. Takže to je sprostota, neúcta, to nemluvím o tom, že Koněv vel sovětské armádě, nikoliv ruské armádě, a v té armádě byli samozřejmě Bělorusové, Ukrajinci, Litevci, já nevím kdo všechno, tamhle Kazaši, lidi ze Sibiře, a my všechny tyto lidi v jeho jménu vlastně urážíme. Doplnil bych jednu zajímavost, když jsme u toho sochoboreckého hnutí, které ukazuje, jaké lidi jsme si teda, ne my, já jsem teda nevolil ani náhodou, teda tyto lidi samozřejmě, jaké lidi si naši spoluobčané v Praze navolili. Je to pár dnů, co jsem si se zájmem četl zápisky z norimberského procesu. A co tam nevylezlo? Německá generalita vykládala, že vedla válku férově, že nepáchala válečné zločiny, blablabla. Samozřejmě se ukázalo, že tam byly jasné rozkazy k vraždění, že i součástí z klasických pozemních sil, nikoliv jenom SS, byly vyvražďovací oddíly, že německá armáda při postupu, aby dokladovala, kde je zapalovala vesnice a tak dále. To už dělali mimochodem i v Polsku, které jim dneska leze do zadku, aspoň teda jejich představitelé. Ale tam se uvádělo, že Němci ničili kulturní památky. No a to se teda generálové od Wehrmachtu rozčilovali, že to není pravda. Do té doby, než přinesl sovětský zástupce rozkaz německé armády, kterou podepsal generál Furch, ve kterém byl jako číslo 9, cíl číslo 9 uváděna Ermitáž. Ano. Pro pitomce z milionu chvilek a různé euromarxisty bych zdůraznil, že je to jedna z největších světových obrazových galerií a že tam vystavují nikoli v sovětské umění, ale většinou historické umění z celého světa. Takže cílem německého dělostřelectva číslo 9, tehdy možná ještě plukovníka Forče, byla Ermitáž. Zajímavé je, že Forč nebyl nikdy potrestán. Po válce se dostal až na nejvyšší špičky v rámci Bundeswehru a NATO, což také co si ukazuje. A jsme u jedné party. Tady nám Hřib, Kolář a
Novotný tvrdí, že nepodporují nacismus, nepodporují lumpárnu a ničení historických památek. Jenomže socha Koněva není jenom tedy symbol a památka těch 140x nebo 150 tisíc vojáků z celého tehdejšího Sovětského svazu, ale je to i umělecká památka svým způsobem. A my dneska se dostáváme do stejné situace toho Förče, nacistického generála, později generála Bundeswehru a NATO, a najednou vidíme, že je naprosto správný názor, který říká, že Hřib, Kolář a Novotný nedělají nic jiného, než posluhují německému revanšismu, protože popírají pravdivé zásluhy cizích armád na osvobození od německého nacismu a fašismu. A to si musíme připomenout, že většinu Evropy a většinu koncentračních táborů osvobodila Rudá armáda. Rudá armáda zachránila možná 10 000 dalších životů v naší zemi jenom tím, že postupovala tak rychle, jak postupovala. Kromě toho, Rudá armáda zlikvidovala potenciál k dokončení holokaustu tím, že zlikvidovala, teda obsadila a zlikvidovala ty největší nacistické vyhlazovací tábory. A dneska lidi, kteří nějakým záhadným způsobem tomu holokaustu unikli, jako je Novotný, tak se staví v podstatě do pozice těch, kteří oslavují bojovníky zbraní SS v rámci ruské osvobozovací armády. To už je slovo sprostota a špatnost slabé. Víte, co říkáte tomu, pane Kolere? Mě to teda, abych se přiznal, já mám rád spravedlnost. A to na obě strany. Co mě nazvedlo úplně ze židle, když bylo výročí osvobození Osvětimi, Břežinky, tam bylo těch táborů hodně, tak to osvobodila právě Rudá armáda. Polský představitel, a já teď nevím, jestli to byl premiér, nebo jestli to byl prezident Duda, to nevím, ale byl to představitel, co tam hovořil, tak vzdal hold spojeneckým armádám, které osvobodili Osvětim a okolí. A vycházel prý potom, se optají novináři, z toho, no, že přece byl Sovětský svaz spojencem Anglie a Spojených států. Takže to byly spojenecké armády. Způsobem. Ale akorát, tak jsem... jak si britské a americké letectvo odmítlo Osvětim i bombardovat, aby umožnilo vězňům utéct. To je poměrně známá kauza, že některým vězňům se podařilo utéct. Dokonce jeden se dostal až do Anglie a požadovali, aby strategické letectvo, které teda patřilo především Spojeným státům a dále Británii, které tam létalo až z Itálie mimochodem některé trasy, aby napadlo za prvé železniční tratě, kterými vozili do Osvětimi lidi v rámci holokaustu, a za druhé, aby napadli i tábor, protože by se tím rozbily ploty a část těch vězňů by utekla. Vězni vzpomínají, že viděli britské a americké bombardovací svazy, jak letěli kolem Osvětimi a nespadla z nich ani bomba, takže to byli ti spojenci, kteří jaksi pomohli těm vězňům v Osvětimi. Tak a teďka já se vrátím k tomu původnímu, to je pravda, to vím taky. Oni, tak no to se ještě k tomu vrátíme, ale víte, co mě napadlo, když jsem četl o tom prohlášení spojeneckých armád? No tak potom při operaci Overlord ve 44. se tam asi museli vylodit taky Sověti. Sovětská armáda, když tam byly spojenecká vojska. No, ona tam byla, sovětská armáda, akorát tam byli ti vlasovci a obsluhovali část těch dělostřeleckých baterií, co stříleli na Američany a Angličany. Přesně tak. Jinak, pane Kolere, vy jste odborník. Tvrdil pan primátor Hřib, já vím, on to je člověk podivný, ale on tvrdil, že k nebýt vlasovců, takže by se Praha utopila v krvi. Ano, vlasovci měli těžké zbraně, jeden den se tady u to, ale otázka byl druhá, že vůbec nemělo vypuknout pražské povstání a Scherner by jenom prošel. Jak vidíte tohle? Já jsem někde četl, že Scherner měl rozkaz udělat z Prahy město pevnost
A kdyby ho nedoudržel, tak ho měl rozbít a obyvatelstvo povraždit. Tak jak no, to nařizoval Pickler, že jo? Ano, generál SS Pickler, Pickler nařizoval, v podstatě to bylo řečeno zcela pregnantně, že celé to hnízdo musí hořet. Problém byl v tom, že německé letectvo už nemělo co nalít do letadel, aby mohlo naložit bomby a letět. Ano, za celé pražské povstání tam přelítly jenom dvě letecké stíhačky. No jistě, protože neměli. Němcům došlo palivo a navíc piloti uháněli do amerického zajetí. Ale jo, tak jak to vidíte vy, kdyby na nějakého Schernera a Picklera vykašlat, že jo? Zvláště tedy, když to bylo v době, kdy Hitler byl po smrti a Dönitz nařídil, aby zatkli všechny pohlaváry Třetí říše, pokud by se dostali do Flensburgu. Hmm. Takže v podstatě Scherner byl zbouřenec z hlediska německého práva. Taky uprchl do Španělska. Že jo? Ale ono po něho potom zase vydali a nakonec byl stejně asi 15 let vězení a tak dále. Ale takže moje otázka je... To je takhle. Vlasovci skutečně jeden den pomohli pražskému povstání, teda přesně řečeno v části Prahy, aby ano, jsme byli přesně. Ano, ano, tam je neodiskutovatelné, že pomohli. Na druhé straně, když zjistili, že z toho nic nekouká, tak se na Pražany vykašlali a otáhli, takže ten masakr vesele pokračoval. To je první věc. Druhá věc, povstání vypuklo spontánně. Pan Hřib, který leze do německého zadku, to samozřejmě nemůže pochopit, jak se někdo mohl bouřit proti těm skvělým Němcům, ale já to docela chápu, protože to, co jsem slyšel od lidí, kteří žili tady v době okupace, normálních lidí, ne třeba jako otec pana Havla a strýc pana Havla, kteří si tady žili jako grandi, přestože to bylo zcela proti říšským a norimberským zákonům. Jo, ano, tak to chápu, možná, že i předkové pana Hřiba, pana Novotného a pana Koláře si tady žili jako grandi a na rozdíl od ostatních lidí, kteří si jako grandi nežili. Tak jako já bych řekl, že to jsme přesně u toho základního problému naší 30 let staré demokracie takzvané, že se moci v této zemi chopili s německou pomocí lidé, jejich předkové kolaborovali za války s nacisty a ty také přivedli naši zemi do pozice německé kolonie. Proč? Protože jinak by ty jejich svinstva, lumpárny a kolaborace a posílání lidí do koncentráků vylezlo a měli by z toho nebetyčnou ostudu a místo toho, aby se váleli někde u politických koryt za naše peníze, tak by se na ně plivalo a museli by se vystěhovat si německým chlebodárcům. To je největší problém naší polistopadové politiky. Naprostá pravda. A teďka, jako váš pohled odborníka, kdyby nevzniklo pražské povstání, nebylo zkrátka. Já vím, že vzniklo spontánně a nezačalo to ani v Praze, začalo to někde v Přerově. Ano. Tak co by se s Prahou stalo, kdyby tam opravdu bez Scherner táhnul, protože on měl informace o tom, že jsem koně Frifrejde rybálku. Jinak, Scherner netáhnul na západ, to je prostě vidět, že Hřib je navíc ještě nevzdělanec. Scherner měl rozkaz od Hitlera, aby táhl na pomoc Berlínu a napadl z jihu koněvou armádu, takže on by stejně do Prahy nešel. No jo, to byl hlavní rozkaz pro Schernera. Scherner začal utíkat ve chvíli, kdy už se vlastně byla kapitulace na spadnutí. To znamená, že kdyby nebylo pražské povstání, tak by se... No tak Scherner už měl v té době táhnout na Berlín a ne na Prahu. A on to změnili, protože tam vypuklo to povstání? No protože Scherner došel k názoru, že bude lepší utéct k Američanům, no. Že už za Führera bojovat nebude. No tak chtěl jít na západ a Praha je samozřejmě křižovatka, jak tedy železničních, tak silničních spojů, takže nejrychlejší bylo táhnout přes Prahu, i když na druhou stranu on mohl klidně táhnout na jih, na Rakousko, na Budějovice a kapitulovat tam, kdy Američani došli až do půlky Rakouska. Přece Rakousko bylo rozdělené, o čem se moc nemluví, také na spojenecké zóny. Ano, taky tam byly demarkační linie. Takže představa, Hřibova představa, kterou mu nakukali jeho přátelé z Německa, je úplně mimo. Protože za prvé to povstání vypuklo spontánně, s tím se nedalo nic dělat a vypuklo, protože tady byl 6 let nacistický teror, který se nám dneska snaží všichni vymluvit, že se nám tady žilo teda naším předkům samozřejmě úplně skvěle a že vlastně ty Němci tu téměř měli zůstat, jo.
No, tak to není, ti lidé toho měli plné zuby hladu, teroru, buzerace, poněmčování, koncentráků, vězení, nucených prací a tak dále. Jo, jenomže to samozřejmě pan Hřib velkoryse přehlíží. Já bych mu přál panu Hřibovi, nemůže se to stát, můj otec už je dávno mrtvý, ale on byl totálně nasazený v Německu a když vyprávěl, co tam zažívali, tak se mu vůbec nedivím, že riskoval život a ještě před koncem války ještě s dvěma kamarády utek a právě díky tomu zmatku se mu podařilo se dostat až do Čech a přežil. Ale to bych přál panu Hřibovi slyšet, jak byli ti Němci hodní, a taky bych to přál slyšet paní Válkové, která prohlásila, že naši si tady... Pracovníci úřadu vlády pana Babiše bych zdůraznil. Ano, ano. Že si tady žili za války velmi dobře. To je... No tak kolaboranti si žili úplně skvěle. To je známý, když říkám, strýc Václava Havla, no bez ohledu na svůj rasový původ a známé homosexuální zaměření, si žil jako král. A navíc... Jako určitě to nebylo pro jeho krásu. A navíc jsem četl nějaké dokumenty, které se teďka jakoby ztrácejí, kde on vlastnil Barrandov a kde on udal, nebo jeho tým? No ne, to je známý. Barrandov nepatřil jemu, že jo? Barrandov patřilo šesti podnikatelům. No. Z nich pět skončilo díky svému rasovému původu v Terezíně a následně v Osvětimi. Ku podivu, toto měřítko nebylo uplatněné proti rodině Havlů. Nemám, co bych dodal. Proč? Velký otazník, proč? A takových lidí jako Havel tady bylo samozřejmě víc, kteří z nějakého důvodu do těch norimberských zákonů nespadli. Proč asi, že? To nebylo zadarmo. No a dneska se nám tady rozkřikuje. Myslíte si, že ruská strana toho Koněva nechá bez povšimnutí? Čína už reagovala na výpady pana Hřiba tím způsobem, že už nám zkrátka nedává vydělat, abych řekl našim umělcům a tak dále. No, tak hele, to se Rusko si s takovými nulami, jako je pan Hřib a pan Kolář a nakonec i celá naše republika může vykašlat. Já to řeknu úplně na rovinu, jaký je můj názor. No. Ono to skončí nakonec tak, že se Rusko, Amerika a Německo domluví a Rusko se postará možná o Slováky, jo, a možná o nějaké Poláky, určitě o Bělorusy a nás klidně nechá, aby se nás tady Němci sežrali, když jsme takový prýma kluci, že jim lezeme do zadku. Problém je v tom, že jednoho dne možná se za to bude pan Kolář a podobně zodpovídat. No, já bych se rád toho dožil, ale já se toho nedožiju už. A to asi ne, ale jako ono se říká, že boží mlýny melou pomalu a jistě a většinou to nedopadává dobře. Takže buďme v klidu, zlo a sprostota nakonec dobře nedopadnou. Vrátíme se k současnosti, pane Kolere. Tady jsou návrhy, nebo jsou tady myšlenky a publikováno to bylo, že naprostá neschopnost Evropské unie vyplula při tom koronaviru na povrch. Protože ta neudělala už vůbec dávno, nic. My to víme, no. Při koronaviru se zviditelnili. My jsme to věděli, my co na to koukáme s cizlýma ošima. Ale co říkáte na to, že zatímco se celá Evropa pere s tím virusem pitomým, tak Evropská komise si v klídku propracovává zelený plán na snižování CO2 a další omezení výroby. To je dobře, protože dřív zkrachujeme a ten jejich nepořádek se rozpadne, když použiju slušné slovo nepořádek. Protože už teď jsme na hromadě. Vždyť si vemte, že Evropská unie se rozhodla, že vytiskne 800 miliard euro na podporu tedy evropských zemí proti následkům koronaviru. No, že my z toho nedostaneme skoro nic, to je jasné, o tom se nemusíme bavit. Ano. Ale vtip je jde. Ono se to teda netiskne, oni se jenom na počítači nasukají patřičné. Ano, ano. Ale vemte si 800 miliard,
to už je docela šupa. A to znamená, že u nekrytých financí to je inflace jako hrom. Hmm. Jaký bude výsledek? Za prvé, kdo má úspory v bance, no tak se mu propadnou díky té inflaci. To je první věc. Druhá věc, díky inflaci poletí nahoru ceny. To znamená, že se všem sníží životní úroveň. A díky tomu, že poletí nahoru ceny, dojde k ještě horší situaci z hlediska obchodu, protože lidi nebudou mít co nakupovat, protože za prvé, díky zastavení ekonomiky, má kde kdo už teď nižší příjmy, protože jak si firmy neplatí, jediný, kdo teda platí, je stát, jenomže nemůžeme neustále platit vyšší a vyšší peníze státním úředníkům, kteří nevyprodukují ani za korunu práce. Jako to už konečně řekl i prezident Zeman, to je sice hezké, že oni budou věrně hlasovat pro pana Babiše, jenomže bohužel oni tu ekonomiku nezachrání. Takže nakonec to skončí i masovým propouštěním ze státní a obecní správy. Každopádně výsledkem toho, co se děje, bude ekonomický propad a nebude trvat týden ani rok. A nebude takový, jaký byl 2008 a 2009. Ten už stál za to. Ten už stál za to, ale tohle bude podstatně horší. Ano. A jak říkám, tentokrát v tom bude obrovská inflace. A já jsem zvědav, když budují třetí montovnu, tentokrát společnosti Toyota, ne, že bych měl něco proti autům Toyota, podle mě jsou rozhodně lepší než Hyundai, ale komu ty auta budou prodávat? Když lidi nemají peníze, já mám kamaráda, ten má 3 fabriky, spadly mu objednávky z ciziny o 40%, tak všem vědoucím manažerům srazil peníze na základ. Pracující jedou za základní mzdy a říkal, že vydrží 5 měsíců. Jo, a pak je konec. Jako stát mu nedá ani korunu. A on říká, já si to nedokážu představit, když lidi nemají peníze. Jak chtějí s tím státem pracovat? Když se zastaví, lidi si už budou kupovat akorát základní potraviny. Ano. A všechno se sype. Ano, pokud nebudou lidi dělat kšefty, pokud lidi nebudou dávat do systému peníze, tak ten systém to nemůže vydržet. A lidi ty peníze nemají. Už dneska, pane tady Kolere, už není kde brát. Tenhle stát je tak rozprodaný a rozkradený, že není kde brát. No, ještě to je základní problém. Takže už jim zbývá jedině si půjčovat. A ještě bychom mohli jít cestou Ukrajiny, že bychom mohli začínat vybagrovávat ty nejúrodnější pole z černozemí, která nám tady ještě, který ještě nejsou úplně tou řepkou zničený, a prodávat ji, jako to dělá Ukrajina. Na těch, tak když tam není řepka, tak jsou tam solární panely. Tak jsou tam dělejte si iluze. No. A nebo jsou tam německé montovny. No, takže to je pěkně pravda tady. A ty, co jsou, tak ty jsou zničený, to už není ornice nebo černozem, to je písek. No tak písek. Samozřejmě, protože to je zničený blbým hospodařením, že jo, každý sedlák s kravama věděl, jak se má orat. Kdysi. A jak se má hnojit. Protože to pole bylo jeho. Dokonce i ten socialistický zemědělec věděl, jak se má orat, protože měl nějakýho agronoma. A dneska, když se půjdete podívat, jak ty pole ošetřují, no tak se vám protočí panenky. My jsme se dostali do úplného zhovadění a zničili jsme si zemědělství. My máme zničené zemědělství. Totálně. My místo, aby jsme vyráběli potraviny pro sebe a krmivo pro zvířata, no tak vyrábíme řepku, aby jsme ji spalovali a zaprasovali tím životní prostředí. A dovážíme cukr z Jižní Ameriky a rozřezali jsme cukrovary, aby mohli kšeftaři ten šrot z těch cukrovarů prodávat. No tak to je Evropská unie v praxi. Hmm. Je to tak a taky běhá po internetu, už je to starý, jak byl někde na Moravě postavený Fungelnovej nebo kde. Fungelnovej ani by nebyl dostavený cukrovar. Koupili to Francouzi. A dneska tam je pole místo toho. Totálně to rozebrali, rozprodali. Ano, za naše peníze se to postavilo, ano. Oni si na tom udělají kšeft a my nakupujeme cukr z Jižní Ameriky, protože někdo má kšeft z toho, že vozí jeho americký cukr do Evropy. Ano, to je Evropská unie, proto já říkám neustále, základní pilíře Evropské unie jsou lež a korupce, proto musíme z tohoto bordelu, říkám to úplně nasprosto, odejít. Jinak je s námi konec. Tohle to by měli slyšet všichni voliči těch stran, kteří ty své strany volí
pořád a pořád. Ze setrvačnosti. Já jsem to říkal v roce 2016, když jsem měl kampaň na Plzeňsku. Říkal jsem, lidi, uvědomte si, proč volíte neustále lidi, na které nadáváte. No. Oni na ně 30 let pomalu nadávají, nebo 20, a pak jedou stejně zvolit. Mně připadá, že český volič už nemá vůbec žádný mozek. A nebo je tak vymitý tou televizí a mainstreamem a těmi masmédií, které opravdu dělají veřejné mínění. No ano, ale v tom případě jsme na tom hodně špatně a to se můžeme tak akorát dívat, jak to půjde do pekel, protože naši voliči patrně budou tak dlouho volit ty samé lidi, protože když se podíváte do toho parlamentu a senátu, to jsou lidi, kteří jsou většinou 20-30 let v politice, anebo se na ní přiživujou nějakým způsobem. No tak samozřejmě je budou volit tak dlouho, až nakonec zjistí, že už nemají ani na žrádlo, že jsou úplný otrok. Tak a teďka mi vysvětlete ještě jednu věc a posluchačům. My tady víme, že Babiš je loutka západu, protože jinak by ho totálně zničili. Ale teď mu vyrostly preference díky tomu koronaviru přes 40%. Jsem četl. A vás to udivuje? Vás to udivuje, teď já jsem to tu před půl hodinou vysvětloval. Protože oni udělali aspoň základní opatření, na které by mimochodem přišla i opice, když to řeknu na rovinu. To, co nařídili, to je jednoduché. Takže oni se zviditelnili. To, že si na tom prostě pomáhá Hamáček s Tvrdíkem a tak dále, to ani nebudu rozebírat. Jako to já jsem někde četl dokonce rozbor, za kolik co nakoupili a pak jsem slyšel od doktorů, jaká je to úžasná kvalita ty roušky, jo, že se přesto dá koukat pomálu, jak jsou pevné. No, ale oni udělali něco a jsme přesně u toho, že opozice je kritizuje tak blbě, že jim ještě nahání hlasy. Já neustále tvrdím, že Babiš toho mináře platí. No tak ten je teď neviditelný, jakoby, že? Teďka v tobě... No teď se zviditelňují jiní, že? Teď se zviditelňují jiní. Ale když to vidíte, tak jako nikdo neřekne, že Babiš je slouha Albrightové a je zasekaný u německých bank a že nás prodá Německu. To neřekne nikdo z těch opozičníků. Proč? Nevím, protože proč. Jeden vedle druhého jsou to stejný slohové, ba horší, protože půlka z nich má přesně ty předky, který kolaborovali s Němcem, a zatímco Babiš teda pravděpodobně ne, ten byl na Slovensku, takže jeho předko, jakže o tom toho moc nevím. Jo. Ale to jsme přesně u toho, že oni jsou ještě horší. Jako stačí si připomenout Kalouskovu důchodovou reformu. No. Kalousek dluží každému z důchodců po té reformě dluží zhruba 2000 korun. Babiš to využil, protože zjistil, že důchodců je plno, že je to voličská síla. Ano. No tak ne, že by ty důchody vrátil, aby se udělal zpětně přepočet. No to ani náhodou. Takže on tady dal po roce tí 900 a předtím, myslím, taky to bylo 900 nebo 1000, čímž s bídou vyrovnal tu inflaci šílenou, která se rozpoutala za jeho vlády díky Singerovi, že? Ano, upozornil. Takže on za sebe udělal dobráka, přidal lidem 100 korun de facto nad inflaci a stejně nám dluží těch 1900, které nám sebral Kalousek. Takže o co je ten Babiš lepší? O nic, akorát je mazanější. Ano. Protože z Kalouskovou ekonomické neschopnosti ještě dokázal vytěžit a koupil si lidi tím, že jim dal nic. Je má dobrý PR manšaft, protože... Ale to není ani PR, to je úplně jednoduchý selský myšlení. Vždyť já jsem to vykládal celou dobu kolikrát a nebyl jsem sám, že důchodci jsou velká volební síla, no Kalousek, Fiala, Cikrt a podobní, ty plivali důchodcům do obličeje, no tak se nemůžou divit, že dneska od nich ty hlasy nedostanou a vzhledem k stárnutí populace těch důchodců bude přibývat a oni budou dávat hlasy tomu Babišovi, přestože jim vlastně nic nedal. Přesně tak. Protože to by musel nechat ty důchody přepočítat a díky tomu by ty důchody skočily o 2000 nahoru. Jenomže Babiš se samozřejmě podílí na rozprodeji tohohle státu. Leze do zadku Albrightové i Merkelové. A výsledný efekt je v zásadě úplně stejný, jako kdyby vládl Kalousek. Rozdíl je v tom, že Babiš je lepší komediant a dokáže lidi přesvědčit, že on není tak špatný jako ten Kalousek. Možná, že není asi tak o 1%. Tak, pane Kolere, máme 20. hodinu.
My si teď dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si nějakou muziku a ve 8:45 se budu zase těšit na slyšenou a už je tady spousta dotazů, tak se dáme do těch dotazů hned ve 8:45, ano? Ano. Takže si pustíme pár tý muziky. Co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa, kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou ve třelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má dotiša. Vlastní matko má, prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek, zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má.
A je po přestávce, já volám pana Martina Kollera, slyšíme se? Slyšíme se. Dobrý večer ještě jednou, pane Kollere. Než dám prostor posluchačům, dvě krátké otázky z mailů, které mi už před vysíláním došly na redakční mail. První otázka, připravujete nějakou další knihu? A druhá otázka, kde posluchači mohou vaše knihy koupit, sehnat? No, takhle, já momentálně dokončuju knížku na téma bojová vozidla pěchoty, což je, řekněme, relativně odbornější otázka, relativně. Já se to vždycky snažím napsat tak, aby to pochopil i běžný čtenář. A to by mělo být v podstatě dostupné jako speciál jednoho časopisu i na novinových stáncích. Poté připravuju knížku o vojenských, nebo tedy vozidlech Tatra v rámci ozbrojených složek. A potom do budoucna, chtěli jsme to udělat dřív, ale archiv jednoho kamaráda je v zahraničí, tak jsme chtěli udělat takovou publikaci o výzbroji americké armády v jihozápadních Čechách, protože teď máme 75. výročí, ano. Že a ono všechny akce padly, tak jsme to chtěli udělat vlastně k tomu, k té akci na Plzeňsku. No, ono je to tak, že já jsem mluvil s více lidmi, to jsem tady už nakonec říkal, že vlastně to plzeňské vedení, to zajímá akorát těch pár dní začátkem května, ale jinak na to naprosto kašlou, třeba Patton Memorial, tak do toho nedali údajně ani korunu, kromě provozu, tak teď to chtějí prodat. No přitom to tam vlastně udělali různí nadšenci, celé to muzeum a tak dále. No je to ostuda, takže jsme chtěli vydat aspoň tu publikaci pro lidi, kteří se zajímají ne o politiku, o tu výzbroj, tak uvidíme, jestli se nám to nějak průběžně podaří. To jsou tři věci, já toho mám v plánu víc, ale měly by to být vesměs teda odborné věci na politiku, tak nějak nemám náladu, on by mi stejně nikdo nevydal. Já jenom upozorním, že veškeré články, které pan Koller zveřejňuje, tak nám posílá a můžete si je přečíst i ve speciální rubrice, která je jasně k nalezení na našich stránkách www.svobodne-radio.cz. Jsou tam všechny články pana Kollera. Tak a jdeme na otázky. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kollere. Měl bych otázku na pana Kollera. Co dělají bezpečnostní služby a nejen naše? Přeci se musí vědět o globalistech, kteří řídí vlády v jednotlivých státech. Kdo to je? Proč se vlády a svět proti ním nepostaví a jednou provždy s nimi nezúčtují ve 21. století? Děkuji za odpověď. Oldřich z Pardubického kraje. Odpověď si poslechnu se záznamu. Tak, pane Kollere. Já bych řekl, že odpověď byla téměř idealistická. Musíme si uvědomit, že naše bezpečnostní služby kdysi posluhovaly Sovětskému svazu, ale byly naše. Mluvíme tedy třeba o BIS, že? Konkrétně. No tak dneska já jsem toho názoru, že už žádné bezpečnostní služby nemáme, protože to už jsou vyloženě filiálky zahraničních bezpečnostních služeb, to znamená CIA především a toho německého, já nevím, jak se dneska jmenuje ten Gehlenův spolek. A tomu furt říkám Gehlenův spolek. No, takže to je úplně jednoduché. Oni vykonávají jaksi úkoly, které dostávají ze zahraničí a nemají zájem, aby se starali o vlastní lidi nebo vlastní národy a vlastní státy z peněz jejich občanů žijí a kromě toho, jestliže zde máme politiky, jejichž hlavním cílem je posluhovat německým a sorošovským zájmům, no tak nemůžeme opět čekat, že tyto politici budou ustanovovat do našich bezpečnostních služeb lidi, kteří by se starali o tento stát a nestarali se o zájmy cizákům, kteří naši politici posluhují. To je vcelku jednoduché a ono je to podobné všude jinde, tady na východě všude. Když se podívejte na to, co mají na Slovensku za prezidentku, že barbínu s přetočeným tachometrem, no a i všude jinde. Dneska národní státy jsou které? To je dneska Rusko, Čína a v zásadě Spojené státy. No jestli se podaří odstavit Trumpa,
díky tomu, co se teďko semlalo kolem koronaviru, no tak to bude konečná a vrátí se zpátky individua typu teda Albrightové, samozřejmě to jsou ty šedé eminence, ale Clintonové a podobně, a máme na krku nejen tedy další problémy a kolonizaci a lumpárny, ale možná i jadernou válku, protože tito lidé jsou naprosto špatní, bezohlední a zvrhlí. Ono to taky vidět, bylo to jasně vidět, v čích službách pan Koudelka pracuje, když dostal v Langley, v sídle CIA, dostal v jejich vyznamenání, že? No, vidíte, a to já si říkám, že právě pro tyhle domorodé náčelníky ze slovanských zemí by měli mít vyznamenání Zlatá řiť. Ano, ano. Protože do ní umí výborně lézt. Takový generál Pavel, ten by jich musel mít opravdu ve zlatě. A plný prsa. Ano. Tak další otázka. Zdravím, pánové, dnes jsem četl komentář pod videem. Žiju ve Švédsku, děti chodí normálně do školy a nikdo nenosí roušky, píše Dan ze Slovenska. Tak ve Švédsku, že nechodí v rouškách, je to jejich způsob boje proti koronaviru, ne? Jako říkám, těch možností je vícero, jde o to, kolik mohou riskovat. No, to jako je to mezi dvěmi možnostmi a nikdo není schopen jednoznačně říct, která je ta správná. Já mám, jestli ale... je správných víc mrtvých. Tady je nejhorší jedna věc, což jsem dneska taky někde viděl, že nějaký epidemiolog upozorňoval v tom smyslu, že jestliže se zastaví ta opatření, tak už nepůjdou vrátit zpátky. Ano. Já mám taky obavy, že nepůjdou vrátit zpátky. Tady je výhoda v podstatě, že my jsme většinou očkovaní, že na něco zabírá očkování proti tubeře. Ano, ano. Možná, že malinko zbytkově i očkování proti chřipce, takže to nemusí dopadnout tak katastrofálně, ale je to prostě nejisté a nikdo neví, co je správně. Je to hokus pokus. Takže každá strana si může tvrdit svoje a každá strana může mít zatím pravdu. Jde o to, jaká bude situace za půl roku a za rok. Komu to dá za pravdu a hlavně kdo pak ponese za následky odpovědnost, tak kdo bude hrdina. Já jsem taky četl statistiky a velice zajímavé statistiky, protože všechny východní státy byly očkovány od roku 1953. To byla ta kalmetizace proti tuberkulóze a tam mají mír, výrazně méně máme těch těžkých případů a mrtvých, a to včetně bývalého NDR, dneska tomu říkají Westmark, nebo Ostmark, tak i tam mají výrazně méně případů a těžkých než v tom. Takže možná, že ta kalmetizace přece jenom příznivě působí nebo proti tomu viru, uvidíme. Tak, teďka dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říká pan Koller na generála Hinka Blaško? Za mě je to borec stejně jako pan Koller. Zdraví Michal z Brna. Asi pro toho taky není moc vidět v médiích jako mě. Jinak já mám Blaška hrozně rád, musím říct osobně, a víc nemám, co bych tomu dodal. Jenom musím upozornit, jenom ne Michala z Brna, ale i váš ostatní posluchače. Generál Blaško příští úterý vystoupí za týden tedy u mě, samozřejmě po Skypeu, díky koronaviru. Tak pořád s panem generálem Blaškem příští úterý. Jdeme dál. Pánové, oba vás zdravím, ale teď je telefonát, tak já vemu telefonát. Dobrý večer, stište si rádio a můžeme hovořit, jste ve vysílání. Už? Ano, už. Dobrý večer, pánové, zdravím. Moc příjemně se neposloucháte, ale to nic proti vám, to jenom k tomu tématu, jo? Já bych se toho kolapsu našeho průmyslu za stolik neobával, protože my v podstatě žádný průmysl nemáme. Svatá pravda. Máme ho minimum, ano. Ano, patří cizincům, ale my to odneseme. Patří cizincům a řada pracovníků je taky z ciziny. Jo. Jenom, že ti tu zůstanou jako... nám na krku, na českých sociálních dávkách. To je částečně pravda, pane Koller, ale my už taky spousta jich opouští, jo. Takže, jako říkám, to je zajímavá situace a podle mě bude hodně zajímavý, jak se to vyvrbí dál. A potom druhá věc,
vždycky nebo většinou, pokud bylo nějaké přelomové období v dějinách, a to rozhodně jako je, tak na konci skončí nějaká jiná vláda, než byla na začátku. Takže můžeme být taky zajímavý, jak se nám to nahoře personálně vymění. Horší je to, že tam prostě nevidím někoho kvalitního. Tak to jsme dva. Tři. Teď jsme jak 7 stateční. A jinak, prima večer. Díky vám, mějte se. Není zač. Naschle. Takže tam nebyla otázka, tak já přešlu tady z mail. SMS-ku. Pánové, oba vás zdravím. Chtěl jsem se optat pana Kollera, co říká na sprostotu a hanebnost odstraněním sochy maršála Koněva. A teď ta otázka. Co dělají ministerstva zahraničí a kultury, když toto řídí jeden usintaný blb z Řeporyjí a dlouhý nedomrt z Prahy 6? A druhý nedomrt z Prahy 6. Děkuji za odpověď, váš posluchač Josef. Co dělají ta ministerstva? My jsme to už probírali. Ale... v podstatě. Jako, já můžu říct jenom tolik, co si myslím o Hřibovi Kolářovi, o Novotném ani nemluvě. Připomněl bych je Petříčka, což je podle mě úplně nejodpornější politik v této zemi. Tak já si vzpomínám na jeho otce, to byl super bolševik, který dělal vlastně šéfa hlavní technické zprávy, což byla ta zpráva, která vyvážela naše zbraně těm pokrokovým africkým režimům. Mm-hmm. A když se jednou přišlo na to, že dělají opravy na ministerstvu průmyslu a obchodu osoby mluvící pouze rusky bez jakéhokoliv dozoru, a hlásilo se to, tak Petříček vyhrozil všem, kteří by to někam hlásili, těm, že budou okamžitě vyhozeni. Hmm. Takže takový je to člověk, jo? Takže se nemůžeme divit, že jeho synáček není o nic lepší. Jak nakonec Petříčka drželi sociální demokrati, především ministr Urban, který byl, jak známo, totálně neschopný a předváděl se akorát v plavkách před sekretářkami. Jo? A to byla jeho opora, no, tak minister Říman za ODS ho nakonec vyhodil, no, ale dost pozdě, řekl bych. No tak jako ta rodina je celá taková. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale i pane Kolare. Děkuji vám za skvělou osvětu, kterou děláte pro všechny poctivé a slušné lidi. Tím, že zvete do vašeho rádia skutečné osobnosti a odborníky, jakými jsou například dnes večer dechberoucí kabrňák inženýr Kolar, kterého se chci zeptat, jaký má názor na změny názoru pana Primuly ohledně karantény a jak vidí případné hladové bouře v USA. Děkuji za super pořad a přeji hezký večer a veselé Velikonoce vám i všem posluchačům Svobodného rádia. I vám, děkujem. Děkujem. Já bych řekl o panu Primulovi asi tolik. Pan Primula je podle mě špičkový odborník a řeší situaci, kterou tady nikdo nikdy neřešil. Naposled tady podobná situace byla možná v době španělské chřipky. Takže on jako v podstatě se učí za pochodu ty novinky a může hodnotit podle získávaných empirických zkušeností. Nelze se tedy divit, že může i v některých případech změnit názor a nemusí to být úplně názor jeho. On může v podstatě se vyjadřovat na základě širšího rozboru, kdy na jedné straně, což jsme tady probírali, je tedy otázka zdravotní a na druhé straně otázka ekonomická a jde o to, co vlastně z hlediska hodnocení a z hlediska dalšího vývoje převáží. To je obrovský problém, jak říkám, já věřím, že pan Primula je odborník, ale nerozhoduje jenom za sebe, kolem sebe má stádo neodborníků, kteří za prvé koukají, jak to vyřešit, aby na tom vytřískali popularitu a za druhé, jak to vyřešit, aby na tom vytřískali něco do kapsy. Takže já toho člověka docela lituju. Tak teď vemu SMS-ku. Moment, ještě bych odpověděl na ty hladové bouře. Ano, hladové bouře. Já si nemyslím, že tam by vypukly hladové bouře, oni mají poměrně velkou nadvýrobu potravin. Asi málo kdo ví, že třeba největším výrobcem rýže není Čína, ale stát Texas na světové úrovni. Takže pokud tam budou schopni zajistit distribuci přebytků svojí zemědělské produkce a ty přebytky jednoznačně existují, kdy si živili celý Sovětský svaz do značné míry, dneska Rusko potraviny vyváží, teda minimálně to obilí, které dováželi. Takže k něčemu takovému by tam dojít nemohlo. Podle mého názoru může dojít k hladovým bouřím
především proto, že nenažranci typu Soroše, Albrightové a podobně se dostanou tak daleko, že budou chtít ty lidi odřít skutečně až do hladu. Hmm. Ani tomu bych se nedivil, jak říkám, to jsou lidé schopní úplně všeho. Já bych se nedivil ani tomu, že kontaktovali prezidenta Trumpa s člověkem, který je, byl nakažený koronavirem, a ani bych se nedivil, kdyby otrávili Borise Johnsona. To jsou skutečně podle mého lidé naprosto amorální a naprosto všeho schopní. Pane Kollere, jsem rád, že to tady zaznělo, protože já, když jsem se dozvěděl o onemocnění Borise Johnsona, tak jsem říkal přesně totéž, doví, jestli mu schválně ten virus neinfikovali. Nenaplivali někde do piva, tak, ale ono totiž vtip je jinde. Ten Johnson má těžký průběh a jak to, že na něj aplikujou efektivní léky, když ty léky jsou běžně známé. A je to premiér. Tady bych si položil otázku. Proč? Ano. Tak. Od prvního dne, kdy k tomuto přišli, tak to už mohl být z nejhoršího pomalu venku. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Zatím je na jípce, ale na kyslík mu dávají, ale není, plicní ventilace tam není, jsem četl před vysíláním. Teď vemu další SMS-ku, protože jsme měli teď telefonát, tak to budu střídat. Dobrý večer, pánové. Pražská kavárna tvrdí, že Němci v Praze kapitulovali. Já jsem přesvědčen, že bylo uzavřeno příměří, jelikož Pražané již neměli munici. Němci mohli někudy volně projít. Jak to proběhlo skutečně? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Bohumil Gruber z Brna má pravdu, bylo uzavřeno příměří. Dohoda v podstatě o příměří, díky které německá armáda částečně mohla projít volně Prahou, otáhlo odsud i místní gestapo a místní vojáci. Neotáhli tam se jedině mluví dokonce o tom, že někteří lidé z vojenské části velení povstání zradili a nechali právě ty gestapáky odejít. A proto taky byl po válce souzen za toto generál Kutlvašer. Jenomže zrovna Kutlvašer za to nemohl. No já vím, že ne, ale odnes to. Ano. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pan Kapele, dobrý večer, pane Kollere, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Ze začátku jenom vám řeknu informaci, že Ursula von der Leyen měla konferenci, kde provedla inventuru posledních 100 dní vlády, teda za předsedkyni Evropské komise, kde hodnotila Brexit, evropskou klimatickou dohodu, jenže ona řekla, že tato témata jsou pouze okrajová. Koronavirová situace uprchlíků na řeckých ostrovech je v současné době, jsou to dominantní témata. Jo, a tato otázka, do které chce investovat 350 milionů eur, je prvním krokem ke zlepšení situace a následovat má dalších 350 milionů eur. Jo? A chce vytvořit nový evropský pakt o migraci po Velikonocích. Jo? Takže jenom taková. A v současné době leží na srdci hlavně osud mladistvých bez doprovodu, takže 1500 mladistvých bude rozděleno do Portugalska, Francie, Lucemburska a Německa. Jo? Tak to je jenom taková informace, jak pořád ty uprchlíky, takže oni nemají strach o obyvatele, o domorodce evropský, alebo uprchlíky, jo. No a já jsem chtěl hlavně otázku, teď, jak jste mluvili taky o panu Hamáčkovi, mě strašně zarazilo, jak měl teď prezident Zeman diskuzi na Blesku, tak tam si vzal červenou mikinu a vzal si to jako vůči sympatiím k Hamáčkovi. Proč prezident Zeman prosazuje Hamáčka? To by mě taky zajímalo. Jo, ale to je v celku jednoduché. Uvědomte si, že prezident Zeman je za prvé sociální demokrat a vždycky byl. Já tvrdím, protože prezident Zeman je výborný prezident, určitě lepší než jeho protikandidáti, ale má také svoje chyby. A tyto chyby jsou, a to říkám stále dokola i v tomto pořadu, za prvé, že podporuje sociální demokracie, která je totálně prohnilá, přestože to musí vědět,
za druhé, že podporuje Evropskou unii, která je ještě horší než ta sociální demokracie. No, ono je to dáno jediným faktem. Babiš potřebuje slouhy pro špinovou práci, což jsou Hamáček, Petříček a spol. To znamená jedním slovem, nebo dvěma slovy, sociální demokracie. Kdyby totiž ČSSD padla, tak mu ubydou hlasy ve sněmovně. Pro ně je to otázka přežití. No a Zeman s Babišem v podstatě se dali dohromady, byť by se tak úplně nemuseli, protože se vzájemně podporují. Oba představují silné hráče, kteří, kdyby se přestali podporovat, tak by se pozice každého z nich samostatně zhoršila. Takže oni musí podporovat i toho ubožáckého Hamáčka, protože je to slouha Babiše, Babiš podporuje Zemana a Zeman podporuje Babiše. Takže Zeman se schazuje, jemu je to vlastně už jedno, protože další období volební už stejně nemůže realizovat. No tak dělá to, aby udržel u moci Zemana a k tomu bohužel musí podporovat i toho ubohého Hamáčka. No, jako já to spatřuji jako na nejvíc tragický, ale zní to logicky. Z toho, co říkáte, tak to zní logicky. Jo? Děkuju moc krát za odpověď. Naschledanou. Tak jdeme dál, máme toho hodně. Ježiš, to je strašně dlouhý tohleto. Úžasná kvalído. Co? Brý podvečer, zdravím do studia, zdravím pana Kollera. V roce 2020 jsem vás volal Vladimír do pořadu při návštěvě České republiky na dopisy posluchací, že lidi se proberou, až budou pro ty kořínky chodit do lesa a hrabat je metr pod zemí. A ještě rádi si zaspou uši a zavřou oči, aby neviděli tu pravdu, kterou denně tady hlásíte ze studnice poznání. A já tvrdím osobně, že naší civilizaci není pomoci. A raději to vidím všechno hodně špatně, protože když to dopadne o trošku líp, tak to bude dobré. A není to, že bych chtěl být negativní nebo pesimistický. Já se snažím vždycky ještě v koutku srdce trošku mít naději a moc se mi to líbí. O čem mluví pan Kora v těchto pořadech, které s ním máte, ale i s jinými hosty, tak se mi líbí. Salám alejkum z muslimského Birminghamu vás zdraví, pan posluchač z Anglie. Děkuju. No, no. Já ho znám. No, to tam. Místy zavařené, ale proč? Protože Birmingham byl vlastně textilní město, kde bylo hodně textilek a tam zaměstnávali ty cizince. To je pravda. Jinak děkujem, jedeme dál. Jedeme dál. Dobrý večer. Poslouchám další skvělé vysílání. Dvě otázky. Souhlasíte s mým názorem, že vládnutí sebranky za posledních 30 let zdevastovalo naše národní hospodářství, včetně zemědělství, víc než nacistická okupace a 40 let socialismu dohromady? Za druhé, mohu vám poslat fotoprezentaci, jak vypadal jeden z nejlepších cukrovarů v Evropě Hrochův Týnec a jak dopadl, kdy ho Frantici změnili na Hirošimu po výbuchu. Máte zájem? Stejně dopadla většina dalších okrese Kutná Hora, Kolín. Jirka z Pardubic. Pane Jirko, než odpoví pan Koller, já ty materiály o tom Hrochova Týnci mám v archivu Svobodného rádia. Takže děkuju, mám to, viděl jsem to. Nevíte, jestli pan Jirka nemá ještě nějaké další, nebuďte zbytečně skromný. Hrochův Týnec tam byl jenom jeden cukrovár. A on tu mluvil o více dalších cukrovarech. Ne, on mluvil o cukrovaru v Evropě, Hrochův Týnec. Jeden z nejlepších cukrovarů v Evropě, Hrochův Týnec. Jo? A stejně, že dopadla i většina dalších cukrovarů v okrese Kutná Hora, Kolín. No a mě jde o ty další cukrovary, jestli teda, pane Jiří, máte ty cukrovary z ostatní, ten Hrochův Týnec mám, tak to bych si poslal. Já třeba jsem sledoval, jak dopadl velký cukrovar v Kostelci nad Labem. Tak ten se taky rozprodal a zničil. Tak, pane Kollere, co vy k tomu? Ty otázky? No, s tím se dá souhlasit. No, republika je rozprodaná, rozkradená a ovládají lidé, kteří místo obrany zájmu občanů chrání zájmy cizáků, kteří nás vykořisťují. Tomu není co dodat, jsme to dotáhli na úroveň kolonie. Jak říkám, bilion korun ročně táhne do ciziny. Němcům tady patří údajně až 70% průmyslu a dolů, co ano, dodat. Ano. A jinak pan Jiří má pravdu, že v současných 30 let vládnutí zdevastovalo tuto zemi
strašlivým způsobem mnohem víc než 6 let okupace a 40 let socialismu. Tím se nedá nesouhlasit. Tak, vemu telefonát, jestli se mi to podaří. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, Sanda z České Budějovice. Zdraví pana Kolera, z toho si nenechám ujít nikdy. A mám dvě věci v rychlosti, to zase řeknu, to je z plnou času. Koupil jsem si knížku od Olina Jurmana, znáte ho? Ano. Je to důstojní československé armády. Mám jich několik těch knížek. Jo, a on to pořádal pan Zbytek, takový sezení v tady v České Budějovicích, tak jsem se tam taky byl, že jsem za něco koupil. Tu knížku jsem přečet a je dobrá, ale já jsem chtěl... Která to je? Převrat. Jo, je to, je ta poslední, pravda, ano, ta je velmi dobrá. Můžu doporučit každému. No, myslím, že se to jmenuje Pravda o roce 80. Pravda, fámy a lži o 17. listopadu. Ano. A já jsem se chtěl zeptat otázku, dneska tam byl, dneska byl pořad historický, jakoby na mainstreamu, o právě o panu maršálovi Konilovi. A bavili se tam taky o jedné věci v tom Německu, kdy vlastně stály proti sobě ruský vojska a americký vojska. Já mě zajímalo, jestli to tam fakt bylo tak vyhrocený, že by mohl tam tenkrát dojít zase k rozpoutání dalšího konfliktu. A nebudu zdržovat, a řekněte mi teda o tom něco, jestli to tak bylo vyhrocený. A jinak vás zdravím a budu poslouchat. Vy mluvíte o berlínské krizi. Ano. Ta je popisována různě, no nicméně já jsem četl nějak více věcí na toto téma a obecně je řečeno, že vlastně ani Američani, ani Sovětský svaz do války jít nechtěli. Že to bylo popichování, že Stalin vesele popichoval Američany a donutil je, včetně teda Britů, k leteckému mostu, ale že tam nebyl žádný problém tu válku rozpoutat, ale ani jedna strana ji rozpoutat nechtěla. Takže tam šlo skutečně jenom o to si dělat problémy a naschválit. A jinak to setkání u Lavina v Torgau, tak to proběhlo ve velice přátelském stylu. Já jsem viděl fotografii i dokonce o tom natočili si Američani sami dokumentární film, já jsem ho viděl. No dobře, tak berlínská krize byla později, ano, to už bylo teda v době vlády Trumana, že jo. Takže tam už byla situace horší, ale nicméně, jak říkám, tam nebyl problém začít střílet, ale nikdo doopravdy střílet nechtěl. Takže vám krát děkuji a vaše pořady jsou vždycky skvělý. Tak si mějte hezky a nashledanou. Nashledanou. Tak já vemu další dotaz teď. Zdravím do studia. Dnes v poslanecké sněmovně řekl pan Okamura, že Česká republika hlasovala v Evropské parlamentu proti pomoci Řecku s obranou jejich hranic proti nájezdí úprchlíků z Turecka. Pro bylo Maďarsko, Rakousko a další. Také řekl, že by se neměly vyvážet peníze velkých firem a také bychom neměli pěstovat jen řepku, ale začít pěstovat potraviny pro obyvatele víc oběstačný. Jaký máte na to za názor? Děkuji za odpověď a zajímavé povídání Hana z Jižních Čech. O tom jsme ale hovořili, pane Kolere. O tom já hovořím léta, páně, že bychom neměli pěstovat řepku a měli bychom pěstovat potraviny pro lidi a krmivo pro dobytek, aby jsme ho mohli konzumovat a nemuseli jsme dovážet polovinu vepřového ze zahraničí, část hovězího a místo toho vyrábět řepku, kterou si ničíme motory u aut. Ale zase na tom pan Babiš dobře vydělává, no tak co se dá dělat, když ho lidi volí, no tak on na tom nevydělává sám, protože samozřejmě oblast zemědělství má propachtovanou KDU ČSL plus TOP 09, no tak oni spolu dobře spolupracují, akorát pro blbce hrají divadlo, že jsou nepřátelé, to jako k tomu není co dodat, ale já bych připomněl k tomu, co říkal pan Okamura. Ono je tady ještě jedna věc, nejenom teda otázka Řecka, kde tedy skutečně, a to bych zdůraznil, vážení posluchači, já jsem o tom mluvil na Slovensku, na slovenském internetovém rádiu a zopakuju to i tady. Je to na uváženou každému z vás, ale já to udělám. Chci poslat na ruskou ambasádu mailovou adresu najdete na internetu, s tím, že je mi hanba za politiky typu Hřiba, Koláře a Novotného,
že se jim za to omlouvám jako občan a že rozhodně nesouhlasím s jejich nízkou a sprostou politikou plnou nenávisti. Za druhé, chci poslat mail na řeckou ambasádu s poděkováním za to, že uchránili Evropu před dalším pokusem o invazi, o islámskou invazi organizovanou ze strany Erdogana a jeho přátel v Evropě. A za třetí chci poslat další mail na maďarskou ambasádu a podpořit premiéra Orbána, který vzdoruje teroru bruselské byrokracie s tím, že mnozí občané v naší zemi ho podporují na rozdíl od mnohých našich politiků. Vybízím všechny posluchače, aby tento názor dali dál a pokud mají aspoň trochu cti v těle, aby ty maily odeslali. Děkuji. Tak já se k tomu připojuju, protože mě to taky něco podobného a díky vám, pane Kolere, za to, že jste to tady takhle řekl. Takže my si o tom můžeme ještě, vážení přátelé, potom popovídat jindy. Tady k paní Haně bych měl ještě jednu malinkou opravu. Nehlasovalo se v Evropském parlamentu, tedy tady je zkrátka EP, to je Evropský parlament, hlasovalo se v Evropské radě a ta Evropskou radu tvoří premiéři nebo ministři zahraničních věcí. Takže tam hlasují jako státy jednotlivě, kdežto v Evropském parlamentu hlasují poslanci jednotlivě. Takže tam vůbec nebyl Petříček, že jo? Takže tam asi vůbec nebyl Petříček, přesně tak. Ano, říkám, nejodpornější figura naší současné politické scény. Ale já bych řekl za posledních 30 let. Cože? Že bych řekl, že to je nejhorší politická stvůra za posledních 30 let. No, tak já myslím, že by se našli i jiní. Co se týče zahraniční politiky? I tak by se našli. No tak máte pravdu, von Schwarzenberg, to bylo taky síla, že jo? Tak... No, tak u toho bych to pochopil, to je rakouský Němec, ano, že posluhuje rakouským Němcům, že? Ale byli tu i jiní. Ale já bych se vrátil k jiné věci. Máme tady ale telefonát, pane Kolere. Jo, dobře, tak... Tak potom telefonu, jo? Tak pán už to má... Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Jana z Čelakovice, já vás zdravím oba a to velmi. Chci jenom říct, že pocházím u Pardubic a tam byl cukrovár v Dašicích, který taky je pryč. A jinak mám otázku na pana Kolera, jestli má nějaké informace o výsledcích PITES, pacientů, kteří zemřeli na koronavirus. Jak vypadaly jejich plíce? No, popravdě řečeno, já to rozebírám na Slovensku, tam máme kolegu, kteréhož otec je špičkový epidemiolog, ale pitvy jsme ještě nestihli probrat. Ale údajně část lidí má dokonce poškozené nejenom plíce, ale i mozek. Ano. Taky jsem četl. Já jsem četla někde nějakou zprávu, ale bohužel pod ní byl podepsaný člověk, kterýho nemám ráda a vy taky ne, ve Svobodném rádiu z Ironetu. A tam bylo něco v tom smyslu, že ty plice vypadají jak po gangréně. No, to je hezký. Jestli vypadá jak po gangréně, tak to musí být úžasný. To je horší než u 50-letého kuřáka. Ano. Ano. Tak to je asi všechno, no. Já vám děkuju. Díky. Já se hopem vrátil k tomu, co jsem chtěl říct. Tak, jenom bych upozornil, že prezident Putin vyzval v OSN všechny státy, aby na dobu, no na to není pandemie, zatím je to ještě jenom epidemie, koronaviru, zastavili války a zastavili různé štvavé a sankční záležitosti. Proti se okamžitě postavila Ukrajina a Gruzie a podpořili ji Spojené státy, Británie, Německo, Francie a další. Takže vidíte, naši spojenci v Evropské unii a NATO, místo aby řešili bezpečí svých občanů, tak jsou plní chuti válčit. Válčit, ano, bohužel. Dobrý večer, pane Kolere. Nevíte náhodou, čím nás očkovali na vojně začátkem 80. let, tam bylo i něco proti takovému svinstvu, možná se pletu, ptá se Vráťa od Litomyšle. No tedy já nejsem jaksi doktor vystudovaný, ale vím, že se všichni občané byli očkovaní proti neštovicím a proti tuberkulóze. Ale na vojně se dostávali nechce, ještě speciální. Vy jste nějakou dostával speciálně? Ne, já jsem tam byl jenom rok.
Já taky ne. Já jsem byl na vojně 24 let, jsem nosil uniformu, ale žádné speciální injekce jsme nedostávali. Dostávali jsme standardní injekce, které nám tedy obnovovaly, a to byla tuberkulóza a to byly neštovice, co já si tedy vzpomínám, a naproti neštovicím jsme byli očkovaní už jako děti. A proti tuberkulóze taky. A pak jsme dostávali ještě nějakého širokospekt, něco naší, ještě proti tetanu, pardon, musím přidat tetanus, ano, na ten jsem zapomněl. To byly tři základní očkování a jinak já jsem mimo to v podstatě byl očkovaný akorát, když jsem měl zápal plic, tak antibiotikama, a teď chodím léta, páně, každý rok na chřipku. Opravdu nevím, že by bylo nějaké speciální očkování, ne? Ale jako možná, že mi něco uniklo, nejsem vševědoucí. Já jsem na vojnu chodil jenom ve středu občas, a když jsem tam měl jít potom na ten rok, tak tam už jsem nešel. Tam už jsem dostal modrou knížku, protože jsem tam nemohl jít, protože se mnou byly jiný plány. Tak. No, protože já jsem hrál docela dobře ping-pong, tak nechtěli, abych šel na Slovensko, tak jsem zůstal jako nemocný s modrou knížkou. Tenkrát se dalo udělat všechno, teď to víte. To se dalo udělat i dnes, nebuďte skromný. No, takže já si vzpomínám, jak náčelník politické správy, krajské vojenské správy Praha rozděloval pro správné soudruhy vysoce postavené za neméně správné úplatky správná místa na vojně pro jejich synky. No, já jsem měl do Dukly Trenčínu, a to se jim to nelíbilo, Pražákům, že on, takže mě vyreklamovali. Ale vezmeme další telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, zdravím všechny, tady je Gruber Boumír z Brna. Teď se vás... Povídejte. Nejsem si jistý, jestli jste náhodou četli moji SMS. Četli před chvilkou. Tak v tom případě mám pro vás informaci, já jsem totiž celou dobu neměl možnost poslouchat. V okolí Brna se má dít něco a je to pravděpodobně Holanova parta a bývalý primátor Okřál chtějí někde demontovat taky podnik sovětských osvoboditelů. No, to je teď móda, no, sprostota je módou, co nemůže vás to udivit. Když se podívejte, jak se někteří politici vyjadřují na veřejnosti, tak se nevyjadřovali před listopadovém období ani absolventi pomocné školy. Typickým znakem euromarxistů a pražské havlérky je sprostota, zvláště mladších ročníků. Ano, je to tak. Bohužel. Tam není co dodat, jestliže lidé volí strany, jako jsou Piráti, nebo si zvolí za starostu člověka, jako je Novotný, tak se pak nemůžou divit, že společnost je nechutně sprostá. Já jsem si totiž říkal, jestli do toho můžu vstoupit, že demontáž pomníka maršála Koněva je jenom začátek. Na Moravě se začne demontovat maršál Malinovský, že v Brně máme takové náměstí, které se jmenuje Malinovského náměstí s bistou, a bude to opravdu víc, no a už... A co provedl Malinovský? Ten taky bojoval v Maďarsku? To nevím, co provedl Malinovský. No, na to musí mít nějakou výmluvu. Oni si něco najdou. To je pravda. Tak jo, pane Bohumíre, díky za zavolání a aby jsme se dostali k dalším otázkám, ano? Ano, přeji příjemný zbytek večera. Děkujeme, naschledanou. Tak já přejdu k další otázce. Dobrý večer, děkuji vám a panu Kollerovi za dnešní skvělý pořad. Dále děkuji Svobodnému rádiu za to, že jsem mohla poslouchat komentáře Terezy Spencerové. Její škoda, píše Iva z Prahy. Co říkáte na to, pane Kollere, že Tereza Spencerová v pondělí v 10 hodin večer v posteli zemřela? Náhle. Asi na infarkt. No, těžko můžu něco říkat po těch operacích, co ten člověk absolvoval, a asi při tom životě, o kterém se moc nevědělo, mě to ani neudivuje. Měla slabé srdce právě po těch operacích prej. Takže to je prostě výsledek objektivní reality. No. Jinak těžko. Každopádně je to škoda, protože její komentáře a ta raný kávička byly úžasné. Jo, jako byl to člověk, který jaksi měl hlavu otevřenou, když to tak řeknu, a používal mozek. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Slyšte si rádio a můžete hovořit. Jo. Slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře.
Já mám jenom tady, Bohumil z Jižní Moravy, já mám jenom takové doplnění k tomu očkování na vojně. Připomenu panu Kolerovi. Bylo to očkování, byla to trivakcina, tetanus tam byl taky, to byl proti tetanu, tyfu a paratyfu to bylo. My jsme tomu říkali proti pití z kaluže. Já jsem to nedostal, takže nevím. No. My jsme ten tyfus dostávali jako samostatný. Já jsem sloužil jako zdravoťák v 70. až 72. roce. Dostal to každý základák a očkoval jsem i důstojníky, takže prostě to, v té době to teda probíhalo, jo, 70. léta. Bylo to povinný, přeočkovávalo se ještě třikrát potom. Jo. Takže díky za informaci. Jo, a hezky děkuji za pořád a hezký večer přeju. Taky, naschranou. Že se budu muset podívat do zdravotní knížky. Tak, další dotaz. To je jenom poděkování za to, že jsme vzali jeho SMS-ku pána. Dobrý večer, pánové, mám dotaz, jestli je pravda, že poslední boj druhé světové války skončil v Evropě na našem území 11. května u obce Slivice. Děkuji, Daniel z Prahy. Ano, píše se to. Píše se to. Ale já jsem četl, pane Kolere, takový materiál, kde ještě před 3 dny před tím, než ta sovětská armáda začala v listopadu odjíždět, tak 3 dny předtím se ještě někde v západních Čechách v oblasti Šumavy střetli s nějakou jednotkou zapomenutých SSáků. Takže to bylo později ještě. No tak se tam schovávali, no takový případy byly. To už ovšem není válečný konflikt, to už byli v zásadě dezertéři a dokonce i z hlediska německého práva to byli zbouřenci, protože měli kapitulu. Ano. Takže ale oficiálně 11. v tom Slivici. Tak vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Zdravím vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Kolera. Já jenom v rychlosti, ani ne k tomu koronaviru, ale k tomu, že k té mládeži, jo. Doslechl jsem si, že třeba kousek od Hollywoodu v Americe a to samé právě to školství je i u nás, jo. Už od roku 2012, jestli se nemýlím. Tak jim dali těm studentům, je to docela vyhlášená prestižní škola, tam někde v okolí toho Hollywoodu a tohle, a dali jim gisty prostě Stalina, dejme tomu Hitlera, Churchilla, já nevím, všechno možný, jo, Bin Ládina, Sadáma Husajna, a mezi tím byl Trump. A co myslíte, že ty lidi si zvolili, že nejhorším prostě člověkem na světě je Trump, jo, tak tady je vidět v tom školství, prostě, že historii absolutně, tam má. Musím vás na jednu věc upozornit, americké vysoké školství téměř neprovodí. Počkejte, Pepo, Tak povídejte, pane Kolere. Já jsem zjistil, že americké vysoké školství, včetně takový škol, jako je Harvard, vůbec neprobírá moderní historii Spojených států ani světa. Oni se tam zabývají někde historií v době, kdy indiáni tam běhali s pazourkovými oštěpy. A už jejich občanská válka je zcela mimo jejich znalosti, tudíž průměrný Američan je naprostý historický analfabet. Jestliže to neprobírají na Harvardu, tak co asi probírají na těch horších a nižších školách. My se k tomu ještě úplně neblížíme, ale tady spíš tu historii předěláváme, že za chvíli zjistíme, že jsme vlastně byli spojenci Führerovy říše a bojovali jsme proti hnusnému Rusku. Hmm. Toho se obávám spíš. No ne, ano. No ne, to je v souvislosti, pane Kolere, to je v souvislosti s tím koněvem, jo, protože dneska tomu ty mladí u nás tleskají díky Pirátům. To je jakoby v té souvislosti, co se u nás děje. Hmm. A děkuju moc za krásný pořád. Bylo to báječný dneska a přeju dobrou noc. Dobrou noc. Tak já vemu ještě poslední dotaz z SMSky. Tady píše, myslím, že to je paní Renata, koronavirus je válka globalistů a očkování. Tak nevím. Takže vážení přátelé, to bylo pro dnešek všechno, protože máme po 9. hodině večer, takže je mi líto,
ale vy, co jste se snažíte dovolat, tak jste měli dost času na to, abyste volali, ale říkám, bylo vás hodně, takže se omlouvám, že se to nemohlo všechno stihnout. Pane Kolere, děkuji vám jako obvykle za to, že jste si na nás udělal čas, byl to zase pěkně výživné. Já vám přeju, aby se vám do těch vašich knížek, abyste měl hodně ostré pero, aby se vám dařilo. A to jsou technické knížky, tam já se držím faktů, to se nemusím otravovat s politikou. Politikou. To je úplně o něčem jiném. A to za prvé a za druhé hlavně, dávejte na sebe pozor, protože podívejte se na Borise Johnsona, že? Já na rozdíl od Borise Johnsona nechodím do parlamentu, já jsem většinou doma a pokud někam jdu, tak mám na sobě roušku, brýle i rukavice. Jo, takže i poprskat mě by byl docela problém a držím si lidi od těla, pokud jdu autem, jezdím zásadně sám. Hmm. Takže u mě to budou mít horší než s Borisem Johnsonem i než s Trumpem. Takže to je jenom, ale každopádně člověk, je to přesně to, musíme dělat všechno pro to, aby ten virus na nás neskočil, nedá se nic dělat. Ano, tak. Otec říkal, že nejhorší jsou blbci, já si stále myslím, že i ten virus je proti těm blbcům úplná legrace. Ano, blbec je nebezpečný ze všech stran. Takže všem děkuji za to, že mě poslouchali, ať už jsem je potěšil, i když myslím, že některé, kteří určitě dotazy nevolili, jsem nepotěšil, ale musím říct, že je mi to úplně jedno, protože jim nic nedlužím. Přesně všem tak. Přeju hezký a zdravý večer. Pane Kolere, my vám přejeme taky krásný večer i hezké Velikonoce, příjemné prožití Velikonoc, i když dneska letos to budou smutné Velikonoce bez příbuzných. A já si zase dovolím za nějaký čas otravovat a zavolám, ano? Tak, tak. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to byl dnešní pořad s Martinem Kolerem. Já mu ještě jednou takhle děkuji. A my si teď pustíme písničku a nějakou výberu, nějakou, já nevím, jakou bych vybral teďka honem. A dáme si Karla Kryla, no a dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta vám přeji dobrou noc.